Ahoj, Tomáš Fuchs, tohle je kvalifikace na Open do Cross Get Up Challenge v Plzni. Tak, osa 20 kg, kotouč 15 a na druhé straně taky 15. Dobrý. Yes. Vy to viděl to, že třeba jsem víc, Všechno. Můžem? Tak se připrav. 5 vteřin do startu. 2, 1, můžeš. Pojď dál. Devět. 10, ještě 2, pojď. Super. Paráda, pojď. 4, 5, 7, 8 a poslední, pojď, super. Dva, 3, 4 a ještě jeden, pojď a přeskoč přes osu a máš to, pojď. Vydechej a jdeme na to. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Pojď, pojď. 7, 8, paráda. 9, 10 a už jenom 2, to je lehký. A poslední, pojď, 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 paráda. Nějaký se točí. Točí, točí. Pojď. Jdeš skvěle, pojď. Vydejchej a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9, super. Tempo, pojď. 3, 4, pojď, pojď. 5. Pojď poslední, tyjo, nezastavuj. Paráda, teď se vydýchej. Pojď, ještě jedno kolo dáš. 2,5 minuty do konce, pojď. Jedeš skvěle, pojď. 1. Paráda. 2, 3, 4, 5, no super, pojď. 6, už jsi v půlce, pojď. Pohodě, vydýchej. Ještě minutu 53. Pojď, to dáš, to kolo ještě jedno, pojď. Super. 6, 7, 8. Ty vole, tak teď se nezvodí. Pojď, pojď. Jdi dál, pojď. Minutu 19. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. A poslední, pojď. Máš minutu do konce. Pojď ještě pár opakování. Ta tyčinka na hovna, co mám teď. Poslední, pojď. A máš 34 vteřin. Pojď, nic to nepustíš, pojď, mě to bere, ale to nepouští. Pojď. Pojď. 1, 2, 3, 12 vteřin do konce. 8, 7, 5, 4, 3, 2. Minuta odpočne. Dejkej, napiš se. Máš půl minuty. Třeba nějaký kyslíkovou masku. Kyslíkovou masku na zádech. 10 vteřin do startu. 7, 5, 4, 3, 2, 1 a můžeš.